Dobrý den. Atalon je skvělým nástrojem pro řízení firemní komunikace a v tomto průvodci se dozvíte, jak pracovat s jednotlivými komunikačními kanály, jako je například e-mail, SMS zprávy, Atalon Touch jako systém pro řízení požadavků od zákazníků, případně jak můžete vnitropodnikově komunikovat nad projekty, nad řízením obchodního případu, získáváním zákazníků a podobně. Klíčovou aplikací pro řízení komunikace v rámci Atalon Lagoon je samotná aplikace pro komunikaci. Přímo, když najdete myškou nad ikonku poštovní obálky, vám systém pro komunikaci nabízí přehled nových komunikačních kanálů, které můžete použít pro zasílání zpráv, jako například e-maily, poznámky, můžete vytvořit zápis o telefonním hovoru, můžete zaslat SMSku ze systému, můžete vytvořit komunikaci vnitropodnikovou nad dokumentem a podobně. V rámci vašeho dashboardu si také můžete nakonfigurovat přehled nové komunikace, kterou vám zaslali vaši zákazníci. Zároveň v sidebaru aplikace se můžete dozvědět o počtu nepřečtených zpráv, které vám v mezičase do systému dorazily. Tak, otevřeme si samotnou aplikaci komunikace, v rámci které uvidíte standardní rozhraní běžné mailové aplikace, jako znáte z jiných systémů. Rozdílem Atalonu oproti jiným systémům je to, že vy můžete jednak zvolit různé typy komunikačních sdělení, kromě e-mailu i například SMSky, vnitropodnikové poznámky a podobně. A dalším rozdílem je, že pokud zasíláte e-mail ze systému, vy můžete automaticky e-mail nechat vyzdílet v rámci kontextu Atalonu, což znamená první položkou v formuláři zasílání e-mailové zprávy je výběr kontextu. Tento kontext může odpovídat vašemu průzkumníku v rámci Atalonu a nastavení jeho složek, to znamená můžete například e-mail poslat v souvislosti se zákazníkem, případně nějakým jeho projektem. Tak v tuto chvíli můžete rovnou vybírat adres k dispozici v Atalonu, to znamená z kontaktní databáze. Můžete použít pro zaslání nějakou šablonu, to znamená třeba vybrat, že chcete zasílat proposal. A zároveň můžete kliknout a zprávu okamžitě odeslat. Pokud dostanete od klienta e-mail, který by měl být sdílen s vašimi kolegy, můžete jednoduše zprávu přesunout na projekt klienta. Kliknete na tlačítko Přesun, vyhledáte v systému projekt, kterého se tato zpráva týká, a abyste mohli dále fungovat, můžete kliknout na tlačítko Přesuň a otevři, které vám pomůže okamžitě otevřít si projekt a na e-mail klienta reagovat. Vy si můžete odpovědět klientovi, říct si mu díky za dotaz, budeme se mu věnovat, a s krátkou klávesovou Ctrl Enter můžu e-mail odeslat. Ten e-mail, jak vidíte, automaticky se dostal do poštovní schránky vašeho klienta, který dostal od vás zprávu. Tahle zpráva ho samozřejmě nemusí úplně uspokojit, on může pokračovat na komunikací. Tak a stejným způsobem odpoví na vaši komunikaci. A od této chvíle, jelikož už jste si v Laguně identifikovali vlákno, nad kterým komunikace probíhá, aniž bych opouštěl projekt, už vidíte, že odpověď na tuto zprávu je automaticky zařazená na projektu, který sdílíte s kolegy a se všemi, kdo ve firmě nad projektem spolupracují, a můžete dál pokračovat v komunikaci. Jednou z možností rozšíření komunikace je, že v rámci vlastní firmy si upozorníte kolegu, že klient doopravdy chce urgenci, tlačí na to, aby dostal co nejdřív odpověď. Takže klienta ubezpečíme, že se mu budeme věnovat.
Tak, tady tahle ta informace je jenom, že upozorníte kolegu na probíhající komunikaci. Stačí, abyste svému kolegovi zejména předali informaci o tom, že je tady urgence od klienta. Váš klient také dostává komunikaci ve svém komunikačním vláknu a vy se můžete v klidu začít věnovat požadavku klienta. Pokud vám dorazí komunikace, která je automaticky zařazená na projektu, tak to poznáte tak, že komunikace má trošku jinou ikonku. Já si kliknu na záhlaví toho widgetu, abych viděl přímo do mého inboxu, jak komunikuji. U této komunikace, kde mám odpověď na moji nabídku, mám tu výhodu, že komunikace už je zařazená, mně stačí tu notifikaci, pokud jsem už na dotaz reagoval, smazat a pokračovat dál v komunikaci anebo zařazení jiných zpráv. Pokud budete sami iniciovat zprávu ze svého systému klientovi, udělejte tak ideálně přímo z karty projektu. Pokud ale projekt nemáte otevřený, je možné přímo ze systému si vybrat položku zaslat nový e-mail, už jste v kterémkoliv modulu aplikace, napsat v kontextu, že vyhledáváme projekt klienta, napíšete část názvu e-mailové adresy klienta, můžete zvolit šablonu, jako například nabídka, automaticky vám systém doplní oslovení a podpis, pokud používáte šablonu, a zprávu můžete odeslat. Tímto způsobem klient dostává vaši zprávu, může na ní reagovat a opět nabídka bude automaticky zařazena na kontextu klienta, jakmile dorazí do systému. To znamená, vidíte, že už má zase červenou vlajku a já si můžu kliknutím na kontext podívat na komunikaci na celém projektu. Pokud bych chtěl zahájit komunikaci interního charakteru, můžu založit nejenom typ zprávy e-mail, ale můžu napsat například notis svému kolegovi. Například jednoduše můžete zapsat interní komunikaci související s projektem a váš kolega na tuto komunikaci může zase odpovídat formou komentáře k dané zprávě. Tato forma komunikace je mnohem výhodnější než vnitřně komunikovat přes e-maily, protože umožňuje udržet komunikační vlákno na projektu. Není nutné pomocí e-mailů překopírovat jednu informaci 10krát a v závislosti na počtu příjemců v rámci firmy takhle množit vnitrofirmní komunikaci. Systém též umožňuje pravým tlačítkem na dané myši na zprávu upozornit. Já můžu vybrat, že chci upozornit na tuto zprávu, zase opět vybrat zprávu. Dopsat případně nějaký komentář a tady potom je přílohou k mému upozornění zpráva kolegovi, že se má komunikaci věnovat. Kolega, když si potom z inboxu otevře svoji zprávu, bude se moct dostat na tu původní a dál pokračovat v komunikaci a reagovat. Další z možných komunikačních cest přes projekty bude například možnost si notifikovat kolegy ohledně dokumentů, které jsou na projektech. Vy si můžete do knihovny dokumentů k projektu nahrát nějaký soubor jakýkoliv a potom ve volbě poslat dokument, zvolit kohokoliv z kolegů. Automaticky zaslat notifikaci svému kolegovi na projektu a zase je možné komunikovat nad dokumentem k projektu. Jinou možností, jak sledovat komunikaci nad projektem, je zanést si do systému zápis o telefonním hovoru.
Například můžete zavolat klientovi, napíšete komu, klientovi zavoláte a řeknete, zapište si zápis jednání. Systém je možné propojit s telefonními ústřednami, a pak je možné i integrovat vytáčení a příjem telefonního hovoru přímo ze systému. Pokud byste chtěli být hodně proaktivní a klientovi zaslat SMS zprávu, zase to umožňuje jiný typ zprávy SMS. A opět můžete vybrat mobilní číslo klienta a zprávu zaslat. Že cílem schránky k řešení je a uživatele je vyprázdnit tuto schránku, to znamená buď e-mailem odpovědět klientovi a zprávu smazat, nebo cíleně přesunout komunikaci do kontextu klienta nebo projektu. Potom varianta konvertovat zprávu na požadavek v rámci Atlantáč a převést komunikaci online s klientem, případně si přesunout zprávy do lokálních schránek a zbytek smazat. Složka Moje zprávy slouží k přehledu veškerých zpráv, které jsem v rámci systému sám vykomunikoval nebo které mi patří, napříč všemi kontexty. To znamená, pozor, kdybyste chtěli mazat zprávy, odsaď budete mazat zprávy i případně z projektu. Odchozí zprávy je podobný pohled, akorát jsou vyfiltrované jenom zprávy, které jsem sám zaslal. Koncepty jsou zprávy, kam se vám ukládají rozepsané zprávy, případně a pokud by vám náhodou vypadlo internetové připojení, tak tady najdete i zprávy rozepsané, uložené. Koš je sada veškerých smazaných zpráv, které můžete ze systému potom odstranit. Smazáním zpráv z koše samozřejmě dojde k fyzickému odstranění všech zpráv, včetně příloh. A nakonec firemní zprávy, což je složka, kterou musí povolit administrátor systému, a ta složka umožňuje náhled na veškeré zprávy v systému vždycky uživatelům na základě jejich přístupového oprávnění.